To ocenění mi především udělalo velkou radost. Je to pro mě velká čest být jedním z těch, kteří ho dostali. A je to velká radost kvůli tomu, že ta práce zahraničního zpravodaje je často velmi osamělá v tom smyslu, že jste fyzicky odtržení od redakce v Praze. Nebavíte se často přímo osobně se svými kolegy, ať už ve své vlastní redakci nebo jinde, a je obrovská radost pro mě, že moje práce někoho baví, někoho zajímá a že teď tedy byla oceněna cenou Karla Havlíčka Borovského. Důležité pro nás je dávat hlas těm, kteří nejsou slyšet, kteří jsou nějakým způsobem znevýhodňováni, perzekvováni, a nemusí to být zrovna lidé, kteří trpí v nějakých konfliktech, kteří trpí nedostatkem potravin, kteří trpí suchem a podobně, ale v řadě zemí dochází jednoznačně k drolení demokracie, v řadě zemí dochází k omezování lidských práv a tento trend se v řadě zemí prohlubuje a naším úkolem je být na těchto místech a upozorňovat na to nejenom proto, aby jsme dali hlas těm lidem, kterých se to týká bezprostředně, ale aby jsme upozornili na to, že něco takového, jako je demokracie, lidská práva, svoboda slova, svoboda tisku, není samozřejmé ani v našich končinách.